Na výstavě Tajemné dálky mohou diváci vidět víc než 300 exponátů, obrazů, fotografií, plastik, kreseb, knih. Mezi autory, které je třeba speciálně vyzdvihnout, můžeme jmenovat samozřejmě významného kreslíře a grafika Jana Konůbka. Na výstavu se nám podařilo získat poměrně unikátní soubor děl, které pocházejí ze sbírky vnuka Jana Konůbka, Michala Konůbka, který dlouhá léta žije v Oslu, v Norsku a je dnes vnímán jako významný norský spisovatel. My jsme byli velice rádi, že se uvolil k tomu a na výstavu nám ta díla zapůjčil, včetně opravdu fenomenální práce Ofélie, která patří k jeho nejznámějším a patří i k nejvýznamnějším exponátům na výstavě. Konůbek se objevuje na výtvarné scéně někdy kolem roku 1906-7 a v roce 1910 až 12 je členem významného sdružení symbolických umělců Sursum. Účastní se obou jeho výstav a ta jeho pozice v kontextu českého symbolismu je nezastupitelná, velice důležitá.